Ahoj děti, podíváme se na stranu 17. Je nadepsaná opakování rovnice, takže si připomeneme rovnice. Přečteme si zadání prvního cvičení. Podle vzoru sestavte rovnice a vypočítejte neznámou. Proveďte zkoušky správnosti dosazením výsledku do původní rovnice. Tak se podíváme na ten vzor. Tady vidím takové znázornění, vidím celek 210, je rozdělen na dvě části, neznámou část, která je označena x, a známou část, která má hodnotu 160. K tomu je sestavena rovnice x plus 160 rovná se 210. A já se chci dozvědět, kolik je ta neznámá část x rovná se, no a jasně vidím, že když od toho celku uberu těch 160, zůstane mi ta neznámá část. x rovná se 210 minus 160, x rovná se 50. A teďka je na řadě ta zkouška správnosti dosazením do původní rovnice. Tak původní rovnice je tady ta. A dosazují do ní za x. 50, to jsem napsal sem. No, a tady to už opíší. Plus šedes, 160 rovná se 210. Sečtu. 50 plus š, 160 rovná se 210. Na pravé straně rovnice je také 210. Takže jsme počítali dobře. No, a jdeme to použít zde. Celek. 45 921 rozdělen na neznámou část a známou část 29 349. Takže y je neznámá část plus 29 349 rovná se ten celek 45 921. 21. Tak a tuhle neznámou část y vypočítám, když od celku uberu tu známou část 45 1921 minus 29 340. A já mám takový dojem, že tohle to v hlavě nespočítám, tak já si tady otevřu tady ještě stránku a vypočítám to. 45 921 minus 29 349 potrhnu a Vypočítám. Tak, je to odčítání 9 a kolik chybí do 11. 2. Do 11. Půjčil jsem si 1, 5 a kolik chybí do 12. To je 7. Zase jsem si půjčil 4 a kolik chybí do 9. 5. Nic jsem si nepůjčil. 9 a kolik chybí do 15. 6. A. Vrátím 3, a kolik chybí do 4? 1. 16 572, takže já se vrátím do našeho cvičení. 16 572. Tak, a zkouška správnosti, když dosadím do původní rovnice. Takže za y dosadím to, co jsem vypočítal, 16 572 plus 29 349, to by mělo být 45 921, no ale já se o tom přesvědčím, takže 16 500 72 plus 29 349. Ještě to pravítko, kde pak bylo tady. A jdeme počítat. 9 plus 2 rovná se 11. Jedničku napíšu, jedničku přičtu. 5 plus 7 rovná se 12. Dvojku napíšu, jedničku přičtu. 4 plus 5 rovná se 9. 9 plus 6 rovná se 15, 5 napíšu jedničku, přičtu 3 plus 1 rovná se 4, 45 921, vracím se sem, takže tohle to opravdu je 45 921, rovná se 45 921. Počítali jsme dobře a já si myslím, že ani řešení, Nemusíme dlouho ukazovat, protože jsme se zkouškou správnosti přesvědčili, že jsme počítali dobře. Tak a vy? Máte tady jeden příklad, který je jenom váš. No a chvíli si přerušíte video, vypočítáte a já vám potom ukážu řešení. Tak bezvadný, určitě spočítáno, ukazují to řešení, takže rovnice, kterou jste sestavili, z plus 58 700 rovná se 102 256, no a z rovná se 102 256 minus 58 700, z rovná se 43 556, zkouška 43 3556 plus 58700 rovná se 102 256. Na levé straně jste spočítali, na pravé straně jste obsali, zjistili jste, že to máte dobře. Tak, tohle bylo základní opakování připomenutí rovnic. Něco vám to říká? Dařilo se? Ještě budeme pokračovat v dalších videích.